Oká lidi, vítejte zpátky v Resident Evil 4 remakeu. První epizodu jsem si megalózně užil, opravdu jo, tam když jsem to natačil hnedka potom, co to vyšlo, to bylo jako extrém, druhý den jsem šel vlastně do práce, nebo respektive hnedka ten den jsem spal jen 3 hodiny, takže tam to bylo trošilínku, malinko hardcore pro mě, ale zvládl jsem to, teď jsem pořádně vyspaný a jsem ready pokračovat dál, takže oh shit, rovno tady je nějaký frajírek, který úplně tady chce asi moji pozornost, pojď sem šefe, oh. What the fuck? Najednou ne, jo? Dobré, no, tak vypadá, že chcou 3 kulky jako do těla, dobře. Ale chtěl jsem mu dát ještě malečko, že jo? Chtěl jsem mu dát ten Leonův epický kopanec. Ale bohužel to úplně nevyšlo tohle to, no. Tak jo, jinak v minulé části jsem tady si jako říkal na konci, že jak se tady mám sakra dostat dál, jenom tady byla cesta vpravo, já jsem si jenom nevšiml, takže to byl trošku kicks z mojí strany. A taky jsem zvedl o něco jas, protože ta hra byla skutečně v některých pasážích strašně temná, zvedl jsem to o celkem dost, tak uvidím, jak to bude vypadat teďko, pokud to bude až moc jasné, jako a pokud to bude moc světle, tak to potom ještě následně samozřejmě ještě snížím. Jo, je třeba prostě tady testovat, OK? A budem testovat za pochodu. Tak, něco je dole? Vypadá to, že ne. Vypadá to, že není. Jo, a už taky jim, jak se otáčí. Dívej, počkej. Wow. Počkej. Oh yeah, bitch. Stačí couvat a dát R1. Yes. Takže to taky vím. A mám zničený nůž teďka, jsem se teď všiml. Takže to budem muset ještě nějakým způsobem opravit. Nevím ale vůbec jak, jo. Takže tam k tomu asi potom ještě dojdu. Tak. Tolik k úvodním informacím. A jdem dál asi fajtit, protože tady samozřejmě tahle výzka. Wow. Bude za mě regulérně prostě. Hodil na mě dynamit, abych se já z toho mohl posrat a vlézt přímo tam do jeho pasti. Ty seš jaký ty vole frajer. Dobré, moje aim je úplně v prdeli. Tomu se říká mířit na gamepadu, jo. To je jako neskutečno dolez to. A ten borec je mrtvý už. Uvidíme. A počkejme, ale. Máme. Yes. On tež dostal. On se chytil do vlastní pasti. To je debil. No, debil jako já, protože já jsem tež jako tam to šlo hezky vidět, ale. Počkej, pojď sem. Yes. Jo, je super, že vždycky prostě Leon Zanda instakill. To je ono. Teď jsme tvý paráda. Leon Zanda instakill tím kopancem jeho epickým. Oh yeah, bitch. A tak ne vždycky instakill, koukám. Zatím se mi tohle sto... Ježiš. Oh, wow. Co tam asi vyhnout, ty vole. Peridovat úplně nemůžu, když nám nůž. Nevadí. Máme to všechno ready? Paráda, mám tady do konce i heal. To si hnedka můžu dát, protože samozřejmě moje totální stupidita mě stojí moje životy. A to je další frajer. Oh ne! Jak se tomu mám vyhnout, kámo? To prostě nejde. Ha. Tak. Mrtvý. Ještě někdo sakra tady, ne? What? Kde ještě? Jestli to není ten frajer nahoru, co po mě házel ty věci. Tam je, nahoře! A já jsem si říkal, kde to hází ty vole, on tady má neomezené vole množství dynamitu. A prostě hází to po mně. No, to je možná ona. Co se krabilo? Dobré, nic. Come on, bitch! Tak, možná to boukne u ní. Mohlo by, že? Yes, to je ono. Tak. Teď bychom to měli mít čisto tady, OK? A to je nejhorší, že já jsem vůbec neviděl tu borku, kde jako je. Odkud to hází po mně, ty vole. To jako, to jsem absolutně nepobral tohle sto, no. Ale dobré, máme jí, to je to hlavní. Následně tady můžu lootit zase svoje věci, že jo. Gunpowder. Máme tady crafting menu, by the way, co vám ještě v minulé části neukazoval, kde si můžeme vycraftit různé věci, od healů po munici, jo, je tady vlastně munice do pistole, do brokovnice, a nebo nějaké ty healy tady můžeme ještě craftit, ale potřebuju samozřejmě sbírat ty rostliny, že, ale ty krásy, když se furt z nich healu, tak to úplně nevím, jestli budu schopni cokoliv vycraftit, no. Nevadí. Nevadí, člověk se stále učí, že ano, to je pravda. To běhání je tady mega zvláštní,
strašně špatně se mi tady běhá s tím Leonem, nevím, jestli to je tou hrou, nebo jestli to je jako mnou, že jsem úplně debil. Spíš to druhé. Děláte si prdel. Hej, dobré, vy jste tak strašně cringe, chlapi. Že to není ani možné. Ale oni budou každopádně nahoře, podle mě. A děláš si srandu, ach jo. A sakra. Utíkej! Dobré. Nejlepší na tom je, že ty pastly mi neubírají životy. Jinak bych už byl tady jako 10x mrtvý, už bych byl tady na to, no. Ne, tady prostě tež není nikde. Nevím, kde je ten borec zase. Ale je to 100% intentional, že je nemám jako vidět. Jo, na 100% bude na vrchu, ale... Možná tam? Nevím. Skočím tím do toho, nevadí. Čekej. A? Tam je. Ty svině jedna. Kdybych budeš nahoře, ale asi ne. No jasně, ještě se zraní vlastním dynamitem, ty parchante. Ha. What the fuck. Oh shit. Oh shit. Chlapec je mad. Oh shit. Umři, what the fuck. Viděli jste to? Kolik nábojů skytal? To nebudu srádovat, pojď. Dobré. Ty krávo, jako zatím dostávám celkem naklepáno od Resident Evil 4, to si budem. Jakože, nejhorší je to míření, to prostě nejde mířit doslova. OK. Tak. Dobré, další heal, děkuji. Dobrá je, že? Budu dělat broku, to seru, ty vole. Ta pistolka je mega slabá a pistolku budu používat, když nebudu mít náboje do broky. Tak to asi fakt bude, no. No, klíček nemám k tomu. Okej, opatrně. Nice. Ha! Najednou vím, vole, že? Ha, ha, ha. Ono se tady kolikrát ani nevyplatí prostě běžet. Jo, kvůli těm pastičkám a tak. Jako pěkný, jo. Bude tady asi bydlel, ty jo, kdysi dávno. Kdo sakra ví? To bych taky rád věděl, hej. Nelíbí se mi to. A jak říkám, od teďka používám broku hlavně. Zaprvé dá větší damage. No já nemám nůž. Můžu? Mhm. Tak třeba ne. Hajzle jeden. Ha? Se to líbí, co? Být na jeden hit zabit mnou, ty jo. Mou brokovnicí, jo. A teď asi nelíbí. Hurá do díry, ty vole. Jsem rád, že Leon si vytáhne baterku, protože jako tady v téhle temnotě se pohybovat ještě k tomu na YouTube, kde prostě YouTube si tam stmavuje ty videa sám, jak se mu zachce. Oj, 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 oj. A ty si čí? That hurts, you know? Seemed like you really wanted to talk. How observant, señor. Now, say, you got a smoke? You know, those things will kill you. Oh, well, maybe just untie me then, huh? Joder, not this guy. Who are you? Just stop right there. Není to ten frajer z té fotky, že? Jako vypadal mnohem jinak, jo, jako vy. Tak, kapitola skončena. OK. Byl jsi vyvěl progres. Ano, chci uložit progres, samozřejmě, že jo. Tenhle progres byl opravdu hodně hardcore. OK.
Tak, go next. Ani nevím, kolik to má kapitol tahle hra. Každopádně skončili jsme první. Serra, guess you, me, picked the wrong spot to vacation, eh? Hey! Stop it! You move, I move. And I'm beat up enough as it is. I can see you're thinking. Bet you've been in spots like this before, huh? I guess you're here looking for someone. Jak to sakra ví, chlapec, ty vole. Maybe some missing señorita? Young girl. Talk. Now. All right. See. Heard chatter about moving, señorita. Moving her. Where? Who knows? But later. Saw some men dragging someone to the old church. Mierda. Ah, hanging with you. Not healthy. Ty vole. Hey, we're not done here. Later, amigo. To je zmrt. A tak aspoň mi to nechal klíček, no. Shit, they took my gear. Jsem rád, že mi to hra ještě teda ukáže, že ano, opravdu nemám nic teďko. Jsem prostě chudý jako v nějaké chudínské čtvrti v bleším zadku, ty vole, ve hře o trůny. Condor One to Roost. I've located baby Eagle. It sounds like she's being kept in some church. Great. That's good news. On mi to říká do obláče? Nebo ona teda, pardon. Luis Serra. There's something fishy about him. I need you to run a background check. We'll call Condor One. I'll see what I can find. In the meantime, make your way to that church. Right. I'm probably due for confession anyway. Condor One, out. Okay, Condor One. Gondor One. Tak. Kde byl Gondor, no? Když mi tady, vole... To no, zavěšel na řetěz. No, kde byl Gondor? V prdelí byl Gondor. Tak. Kde zmizel frajírek? Náš nový kamarád tady. Vzali mi baterku? Ty jsi mrtvý, že chlape? Oh yeah, dobře, dobře. Najvatách zvukem prvního R2, jasné, jasné. To ještě vím. Co úplně nevím je, jak se períruje. To mě hra ještě úplně neukázala. A co úplně nevím, jak se ty nože dokážou opravit, nebo kde. Předpokládám, že se to dozvím jakoby v následujících několika minutách. Wow, stealth kill, jo, to už jsem dělal, what the fuck? Ale ne. Zdaleko, že mě ta krabíce tyho prozradila, jak jsem mi tam trošku otočil. Vadí můj druhý kitchen knife, parada. Ty nože se tady samozřejmě potřebovají, takže potřebujeme jich sbírat co nejvíc, no. Tady nikdo není. OK, mě vidělo. Tak pojď. Tak, jo, to je ono. If you hold level, no, you can parry attack with L1. OK. OK. Jsem rád, že to fungovalo, dobře. Tak ještě jednou, já to zkusím. Pojď. Yes, to je ono. To je ončo, vole. Můžeme možná rovnou vycraftit něco, protože máme dva ty herby, že jo? Yes. Jsme taky psali, já to využívám hodně tohle, takže ano, tady to máte, craftím. No jdem dál.
Co to bylo za cápka, by the way, tam ten, ty vole? Z jaký maniak, co tady bude, tyjo, experimentovat na lidech? Sorry, Leone, no, víš, asi užívám tady tohle, že furt chodím do těch pastí, ty vole, a to je druhá. Můžu ji nějak disablenout, asi ne, že? Momentálně, když nemám zbraň, můžu do ní potom jenom střílet takhle, ale momentálně fakt nemám žádnou, jakoby, střelnou zbraň, takže... To je smůla. Tam je další borec, určitě mi vůbec nevidí, že jo? Myslím, že neviděl. Co, frajere, jdeš? On neví, on mě neviděl? Oh shit. A teďka už nevidí, že jo? Můžu peridnout jeho vidle? Můžu? Dobré, tohle peridování je mega lehčí než třeba ve Foránru. Na. Hajzle jeden. Tak. Mám teďko 3 nože. Samozřejmě, jak jsem říkal, je to spotřební zboží, jako všechno dneska, ty vole. A bude to klesat, no jasně, no, tak ale počkej, šefe, na mě, protože já si to chci ještě tady prozkoumat, tady náhodou budu moc projít, vypadá to, že ne. No neříkej, Leone, neříkej. No dobré, stejně každopádně tam se nedostanu, takže pojďme rychle zvednout ty dveře. Pokud se nepletu, tak tam vzadu jsem byl, že jo, tam se pak dostanu k tomu gíru, tak počkej. Teď to budu muset asi rychle proběhnout, protože ty dveře se, jako to, ty dveře padají dolů. Takže rychle, Leone, projdi mi tu. Jo, jsou to ony, yes. Jak jsem si myslel. Hell je. Yeah. Hell fucking je. Yeah. Oh je, yeah, můj gear. To je ono. Ver, všechno bereme. Tak. Jsem rád, že už tohle nemají otevřu, že nemusím jakoby zpátky se tam ještě proplazit, ty vole, pod tím. Tak. K tomu taky potřebuji nějaký klíč. No, jak se říká, tak nemám žádný klíč, jo. Over here, stranger. Who's that? Oh yeah, stranger. Let's do some business then. Ah, takže u tohohle ty vole využiju ty penízky. Nice. So. Merchant requests. Once you've completed a task, you can claim your reward. I've got something new for you. Yep, takže u něho budu moc normálně i opravovat vlastně ty nože a tak. Po případě vylepšovat pistole, že jo. Což si myslím, že je hodně cool. Co tady máš každopádně? Máš tady, ooo, oh, bolt thrower. Má tu scope dokonce, ten by se mi taky možná hodil, ale momentálně nemám úplně zbraň, na které bych to využil. Jo, tady potom ještě přímo recept na ty. Šipky, bolt, jo. OK. OK. Každopádně, co se týče teda toho, že můžu prodávat tady. Used key items that no longer serve a purpose can be sold. To znamená, že tady tenhle už jakoby nevyužiju, I guess. Snad ne. Tak, a potom tady tyhle si můžu tež prodávat. Oh, can be used, can be inset. In certain treasures. Dobře, takže tyhle ty asi ten safír a tenhle ten si ještě asi nechám. Flagoon. OK. Can be inlaid with certain gemstones. Možná s těmahle, ne? Možná jo, vole. Dobré, každopádně toto asi si nechám na to ještě, na nějakým způsobem na craftění. A tady už asi to, tady má treasure map. Ale můžeme tu i vylepšovat durabilitu toho nože, což je asi fajn, to si asi nechám, nebo to si jako udělám. A to už mám teda, a jinak tady můžeme vylepšovat pistol. Klasika vlastně up to brokovnici, nemám tolik peněz. Ale chtěl bych si určitě zvednout tu durabilitu, takže pojďme to upgradeovat, tady ten nůž. Tak, a jinak asi je to všechno, hele. Co je tohle sto? Get rid of rats.
Dobře. Takže musíme zabít krysy. Dobře. Dobře, asi někdy v průběhu tak nějak budeme zabíjet krysy, okay. Máme hodně užitečných věcí. A hlavní z nich je teda treasure mapa, to jsme viděli vlastně už, mapa pokladu. Took me last find them. Jako to je fajn, borec si prostě najde, udělá z toho mapu a pak to prodává, vole, to je business. Ne, že by mi to dal rovnou, vole. Tak, s těmahle mapama už nikdy nebudeš chudý. OK. Se se budeš muset dostat do nějakých těch nebezpečných oblastí, ale nic s čím jsi neporadil, že jo? No to asi jako máš pravdu, no. Tak momentálně ale moje penízky na tom nejsou úplně dobře. Pojďme to tady savenout. A chtěl bych se rychle mrknout ještě do toho inventáře, protože... Kde ono to je? Tady to není. Jo, takže tady vlastně v to key items a treasures můžeme teda dát ty gemstony, yes. Takže tady dáme tenhle. A tady dáme tenhle. Že? Za 12 000 se prodá, to je dobrý jako. Hodně pěkná věc. A prodá se za hodně jakože, že jo, to znamená... A vyjde mě to i jakoby lépe, než kdybych ty gemstony prodal, myslím zvlášť, ne, mám pocit. No, nebo tady v tradeu asi nic nemůžu takhle, jasný. Jo, potom samozřejmě dostáváme za splnění těch úkolů, jako třeba to s těma krysama, tam to vpravo, že jo, to kvůli. A něco za ní je, ty vole, jak tomu on říká borec. Nevím, jak tomu říká, ale prostě dostáváme to, za plnění těch jeho úkolů. A potom můžeme tradit různé věci, které normálně koupit nejdou, no a hlavní věc třeba tady, jak říkal, tak je to ta treasure mapa, no. Nicméně já chci teda prodat teďko, prosím tě, toto, protože 12 000 prostě jako, to je fakt hodně. Tak. A zatím uvažuji, že to nechám tak, pošetřím prachy. Maximálně ještě koupím ty o tom, koupím ještě healy. To si myslím, že budu potřebovat. Tak, to je tyhle case upgrade, jakože jasně můžu mít více, větší místo v inventáři. To je hodně cool. Kuba, kde to máš, vole? No, tady je First Aid Spray sice, ale stojí 5, jako, kámo. To jako, to ne, toto jako, hej, za 5 ti to jakoby nekoupím. Jo, já si můžu vycraftit různé věci, já už tady mám mixed herb, že jo, takže to mi jako dodá vlastně ty životy, že jo, co by teďka vlastně mohlo využít. Tak, protože jsme teďka došli životy, že jo, tak, dobré. Tolik teda k frajerovi tady. Nevím, jak ty krysy zabiju, jestli to potkám někde jako v průběhu nebo takhle. Není to tak, že bych určitě chtěl plnit tyhle ty vedlejšáky místo toho, abych šel na nějakou jako hlavní linku, to rozhodně ne, jo. Takže tam nejspíš to potom v průběhu někdy uvidíme a půjdem po těch krysách. Jo, potom dostanu obměnu. Ty růžové, ty blbosti, no víš co myslím, prosím. Oh! Ty jedna. Au. Ty vole, za prvé jsem se vám posral z toho, jak jsem mi tady uviděl, nešla vůbec vidět, ty vole. A za druhé hodně pěkné, jako, ta broka je dost silná, jako. Řekl bych, že asi má oblíbená zbraň k použití. To vypadá dobře, no, jako... Až moc dobře, bych řekl. Už tam vidím nějakou další společnost. Tady to teď momentálně asi neotevřu, to budu muset potom nějak jinak. Okej. No už mě vidí borec, tam jsem to mohl odpálit, ale nedá se nic dělat. Oh shit. Tak pojď. Aha. Tak pojď, ne šefe. Okej, zkusím pistolu tu teďka zase. Pojď, pojď, yes. To je ono. Bohužel žije. To se nedá nic dělat. Oh fuck! Ten nejhorší... Ježíš těch tu je, co to sakra. Utíkej, utíkej, vole, healní se. Možná jsem si asi měl koupit ten first aid, ty vole. Tak, bylo by, kolik by to třeba hodil do tohohle. No, buja! Nice, nice, dobré, beru ale broku, protože tady jich je sakra hodně.
Ona je navíc dává na ránu. Ne! Já jsem kokot, fakt vole, já neumím měřit s tím, kamo, to je extrém. Bum! Ty si tak potravná děvka, je to nemožné. I get that. Okej. Okay. Dobí to. Dobí to! Ty vole. A už se jim změnila borka, je? No. Ježišmarja, vole, hej, ale to není možné, kolik tady do prdele je, hej. Mně jedno. Jak se to líbí, co? Někdo tady, ha? Sice hrát? To je úplně šílené, já ale chápu ty vole na druhou stranu. Že máme z toho mrtě moc jako, mrtě moc peněz, jo? Že potom si fakt budu moct koupat víc věcí, víc jídlu a tak. Že ono to člověk nakonec jakože využije, no. Vážně, vole. Haha, krása. Co tady bylo? V tom nic nebylo, ty vole? Nebo jsem to vzal už? Nevím, to je. Oh shit. Tak, kopni ho. Kde si obešel, nevadí. Je opatrně. Ha. A to jsem se snažil k tomu dodžnout, viděli se to, že? Dnesky vole jsou na shromáždění. Okej. Okay. Oh! Já to, že to bouchlo tak rychlej, co to je za sračku, to není možné. Kamo, normálně granáty neboukají tak rychle. To si jako, co si budem. To uznete, že mám pravdu. Ale tady to bouchlo jako extrémně rychle, že? No, nějak jsme z tohohle vyvázli, bohužel prostě jak už jako je dáno, já zase nemám healy, jo, takže jako moje nervy. Ale nehodí, tu je můj heal. To je ono. To je ono, healni se. Oh yeah. Je potřeba se zapamatovat ty mechaniky tady, které prostě fungují v téhle hře. Jo, to, že prostě hodím granát a on bouchne hnedka po tom, co ho doslova dopadne na zem, jako. A to jsem ho ještě hodil jako, vole, pod sebe víceméně, abych ještě stihl utéct, jo, protože byli u mě. Padá to? Nepadá, dobrý. Jo, tak to je, je to trošku divné, jo, ale tak, ok, no. Potřebuju více, prosím vás, více vele fucking nábojů do toho. Tak, do brokovnice, do pistole tež vezmem. Tak, hell yeah. Jako extrém, no, extrém. A dobrý, no, zabili jsme tady celou vesnicu. Ale určitě ještě tady budou nějací jiní. Budem tu mít určitě velkou společnost. Tak. OK. Mohl jsem možná využít více ty barely, co vybuchují. Ale chápeš ty vole, tak snad dokážu bojovat i s normálníma zbraněma, že jo, u sebe. Oh, hello there, yellow herb. First aid spray, no to jsou mi věci ty vole, najednou tu je milion healů. Come on. Tak. Co zas? Ano, jasně. Společnost. Aha. Parkantéren. No not bad, úplně miluji ty tvoje kopance. Tyjo, tu je tež dost ty vole, what the fuck, tady se mi ani nesejmul, ne mi přijde. Tady se možná zabili sami tím dynamitem. Je třeba bouchli nebo něco, co se... Ha? Ale počkej. What? Jo tak, dobré. OK, zase jsem někde slyšel někoho, nevím ale kde. Dobře no, tak zase po mě budou jebat dynamity. Utěkaju. Aha. To lezu jako z vrchu, jo? Svině jedna.
Huh? Ajaj. Jo, to potřebuji broku, protože tady to je nesejmu normálně. Jsi dead? Nejsi. Wow, wow, wow. Ach jo, těch tu zase je, ty vole. Počkej. Teď jsem poučený, okej? Okay? Hodím nejde a hned to bouchne. Oh, dobré, dobré, dobré. Teďka už vím. Jo, jo, čau. Těšilo mě. To je debilové fakt. Tam ten borec to hází. Tak, teďka rychle pryč, to bouchne. Oh. Dobré. Ty krása, kolik jich tu je? To je extrém, fakt. Vyvraždíme celou tady, celý stát tady, ne? Nebo něco. Já zase nevidím nikoho. Počkej, já zkusím jít tady trošku níž. Třeba je najednou uvidím. What the fuck? Dobre, chlapi, to není prdel, já prostě ty enemáky prostě nevidím, OK? Mohl bych tam to asi odignorovat, no ale jebat. Aha. Já ještě to boukne u něho. Wow, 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 wow! Rychle pryč, rychle pryč! No tak, vole, jak mě chytne vždycky, to je extrém. A, počkej. Tak třeba nefunguje, že jo, dobře? Nejhorší prostě je, že já se nemůžu nějak dodžovat, jo, že víceméně ten jako Leon neumí uhnout. Jo, dá se uhnout jenom tím, že prostě jdu pryč, jako budu běžet pryč. Další, já si prdel. Pojď. Tak pojď, šefe. Aha. Na. Zlomený vás. Stopra z tohohle vstane, ale ne. Jak já znám tuhle videohru. Tak. To je první emblem. To je, myslím, že pojedu tam do tam té brány, že jo, jak jsme ji viděli. OK. Je. Yeah. Čauko, čauko. Oh, Perry. Perry, bracho. How you like that? Počkej, ale měl jsem to... What the fuck? Dobré, pojď. Oh shit. No je to, že předtím, než ono vstane, tak já jsem schopný ho ještě tímhle s ním sejmout. Další, vole, tak pojď. Ne, počkej, co jsi to dělalo? Wait. Jo. Kámo, to nejde načasovat, počkej. Let me heal myself. Tak. Já se to musím naučit, OK? Hej, to je sračka tady, tohle to není možné. A vidí, že to jde. Tak. Mrtvá ještě nejsi, že? Tak dám ti další pery. Nebo nedám třeba. Hej, to musí fakt dopadnout přesně, než ona dá ten útok, no. A jako když ona tak pomalinku těma vídlema. No, vidíš. Tam bitch. Ale dobré, dobré. Většinou s těma vídlema to fakt jako trvá prostě nějakou tu dobu, než ona dá ten útok, že jo. Ale OK. Já se to naučím, nebojte se. Všechno se naučím. Kde prostě je, vole, hej, kde to hází? No dobré, no. Jako mám ten emblem, že jo, což je asi hlavní věc, takhle.
Chtěl by tady ještě nějakým způsobem ale proběhnout, prozkoumat, jestli to ještě něco není. A tady zase nic. Já jako věřím v to, chlape, že tady někde ještě seš, ale já tě prostě nevidím. Jebat, jdem pryč odsud. A další dynamit slyším. Klidně si to házejte, lol. To je mi úplně jedno. Já se vracím tady teďko. Tak. Krása, jen to budu muset asi trošku potočit. Počkej. Bom. Easy. A můžeme jít dál, že jo. Jako já jsem tam teď fakt mohl odignorovat, pokud nepoběží za mnou, co já to tam budu s nima stresovat, že? Je jich tam milion, nejspíš tam mají spawn point někde a spavnou se mi tam přímo před ksichtem, že jo. Je to rozmožné. Alrighty then. Jsme v novém místě. To zatím žádné krysy jsme nepotkali, jenom tady ty lesty, ty vole. S dvěma nohama, jeli. Potichu, Leone. Tomuhle dám jim taky. Ježišmarja, co ten tu dělá za rohem hnedka? To si děláš srandu, ne? Ej, dobré, ta hra mi zatím víc nasrala, jako. A, čekaj. Dobré, nice. Ty kravo. A vole. Žer toto, vole. A, jak se líbí. Proč jsem tak nasraný kvůli hry, která prostě jako teďka vyšla a mám se na ní těšit, jo? Já nechci se u toho nastírat do té hry, fakt ne. Dobrá, další borka, dobré. Ej, utíkej, Leon! Čum na ně. Takže má se kirku, to budou rychlejší útoky. Aha. How you like this, bitch? How you like that? Ještě žiješ? Já si myslím. Ještě umírala. Tak. Parírování už budu mít malíčku brzo. To mi teda věřte. Okay. Wow, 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 vidíš to? Už jsem se mám nechal nachytat zase klasicky. Tady asi nic. Dobře, jdem dál. To není krysa, ale i tak je to tak sejmu. A počkej, z toho teď něco padá. Můj bože, padá mi prachy, vole, z ptáka, to je hustý. No, haha, vtipné, no. Na, další drahokam, paráda. Ne, počkej, spinel, ne, to je ta, to je to, za co můžu koupit tu treasure mapu. Jest, to je hodně cool. Tak. Jo, a tady jdem teďko dál a tam musím dojít, super, takže jdeme jakoby správně, což je tak nějak hlavní, že jo. Come on. Ah. A není tohle z toho wasteování jako kulek, fakt ne. Mám z toho prach, jo, takže bacha na mě. What the fuck? Proč já zrovna? Oh shit. Dělej. Já na munici. To je celkem na hovno situace. Wow. Dobré, on neví. Jojí. Fucking whore. Běž! Jako s tímhle jsme se už setkali předtím, no. Ale... Nějak jsem ho odignoroval.
já jsem tady hodně granát pod nohy. Je dead? Není. Jo, pojď. Sorry, must have slipped. Brian nesmrtelný, ty vole. Jo, jeho? Je dole? No to nebylo easy, ty vole, ale jenom sejmul. Emerald z něho padl. To se prodá opravdu za hodně, wow. Tohle měl být boss fight, nebo jak se tam chápat tady tohle? Asi jo, nejspíš. Znič Wind Up Dolls. Dobře, zase nějaká vedlejší aktivita či něco takového. Whatever. A počkej. Jo, aktivitka, jasný, chápu. To je něco jako s těma modrýma krystalama, že jo, jak jsi mi to psali do komentářů, tak teďko prostě budu ničit vele panenky. Co by ne. Dobré. Toto bylo zajímavé, tenhle ten fight. Rozhodně ano. Co jsi myslel, že se nechám nachytat, že? Aha. Tak jo. Chtělo by to další save point, rozhodně ano. Huh? Oh! What? Aha. Svíňo. To jsem nějak perdnul, ani nevím jak. A pojď. Jo, už mi to jde, vole. Už na mě nemáte, vole. Chápeš? To je ono. Je. Peridování je hodně cool, to se mi hodně líbí. Jo, jen jsem se to prostě potřeboval trošku nacvičit, chápeš? Jasné, jak jinak zamčeno, že jo? Ještě aby ne. Nějaké dveře, které by tady nebyly zamčené a byly to trošku jakoby větší dveře? To úplně ne, že? Tak. Já jsem se zastavoval, kámo, přísahám. A ten kokot, co ze kterého hraju, vole, on prostě se jako nezastaví, jo? On než zastaví, tak ještě zpomalí a až potom zastaví, že jo, jako, chápeš. A to jsou výhovorky, já vím. To jsou výhovorky, haló? Tady to je aspoň odemčeno. Sorry, ty jsi tu sral zrovna. To mě mrzí. Sakra. No, nasrali frajera. Pojď. Ha. Tak, neměň se prosím tě už, OK? Můžeme se podívat, co jsi vykkal tady. Fuj, tak to je nechutné. Tam furt byl. Dobře, Capcome, dobře. To jsem jakoby nečekal, no. At least flesh of our flesh. Blood of our blood. Já jsem to říkal, že tady tohle je stejný univerz jako Game of Thrones. Krev mé krve. A měli... Oj. Měli začmarané obličeje, to znamená, že umřeli, že nejspíš. Staré fotky. Malý klíč. Do čeho asi bude? To je dobrá otázka, no. Nice. To máme otevřené, že jo, nejspíš. Že? What the fuck? Jo, je to otevřené, OK, dobrý. Takže to máme teda, to byl asi ten klíč od toho, ne, nejspíš. Možná, no, já nevím, ty vole. Jako ne, on tam vlastně to otevřel i bez toho klíče. Oh, můj bože, každopádně. Safe pozice, hell je. Tak. A safe pozice znamená ukončení další epizody. Dámy a pánové, děkuji vám za pozornost a my se uvidíme zase příště u dalšího videa. Zatím se mějte krásně a ahoj.